No tak samozřejmě jsme zklamaný, protože domácí zápas jsme chtěli vyhrát. Jako každý, je nám jedno, kdo sem přijede, chceme prostě 3 body a hlavně teďka jsme měli 3 zápasy bez bodu, takže jsme věřili v to, že tu sérii přetneme vítězstvím, bohužel to se nepovedlo. Takže bereme to jako ztrátu. No tak ten gól pod, dá se říct, z ničeho, jako nakopnutý balon ze strany, přetažený centr a tam prostě, nevím, jestli asi Komličenko, tak ten je vysoký, tak to sklepnul, ale nemůže se stát, že před brankářem zůstane jeden sám volný hráč. No. Byli 2 hráči ve vápně a 1 volný, no. Takže to byla určitě chyba a dá se říct gól zadarmo pro Boleslav. A nakonec to vypadá, že byl rozhodující, protože si Boleslav odvezla bod. Ale my jsme byli prostě furt 3 stopeři a dá se říct, že nám to dneska fungovalo, ten nový systém. Posouvali jsme se tam, Boleslav měl akorát 1 šanci vyloženou, když to beru, když tam šli do breaku a Laštý nás podržel. Ale takovýhle goly, to nás samozřejmě mrzí. Hráli jsme to poprvé vlastně v zápase, ale myslím si, že jsme si s tím poradili dobře. Je to trošku jiný, ale uvidíme, co bude dál. Já nevím, jestli trenér přejde zpátky, nebo budeme hrát tohle, to nikdo neví. Jenom škoda, že nám to nevyšlo prostě za 3 body. My jsme teda potom druhý polčas úplně nějaký vyložený šance neměli. Měli jsme tam 2-3 náznaky, které jsme mohli třeba líp vyřešit a to utkání zlomit v náš prospěch, ale to nechci říkat problém ve hře dopředu, protože možná tomu chybělo opravdu jenom nějaký to finální řešení. Jinak jsme se dostávali po lejnách k centrům a potom v závěru i středem akorát nám chybělo prostě ta poslední přihrávka. No tak každý měl nějaký určen prostory, kam chodit a já jsem si naběh tam, kam zrovna šel balon, nebo spíš prostě bylo to dobře koplý a já jsem tam byl o krok dřív než obránce a trochu jsem to slušně na zadní. No tak po těch 3 zápasech, které jsme prohráli, tak samozřejmě jsme věděli, že se to bude zmenšovat, ten rozdíl, ale teďka nevím, jak je to tam přesně, prostě náš cíl je jasný, zůstat v 6 a potom se poprat v té nastavbě. Každý zápas teďka je těžký, máme 5 zápasů, žádný zápas není lehký.